Dopravní policisté si v Litoměřicích posvítili na motorkáře. Preventivní akce proběhla před několika dny a kromě obvyklého dodržování předpisů cílila především na to, zda jsou motocyklisté na silnicích vidět. Dneska jsme se zaměřili na motocyklisty, zejména na jejich viditelnost v silničním provozu, protože jsou to účastníci silničního provozu, kteří jsou ohroženi tím, že nejsou tak zřetelně vidět jako třeba automobilisté. Proto se snažíme apelovat na to, aby používali co nejvíce zvýrazňovacích prvků, samozřejmě používali předepsané osvětlení na motocyklech a podobně. Náš odbor tisku a prevence má připravené reflexní prvky, které se dají umístit na rukáv, popřípadě na motocykl, a je tady pan Pechout, krajský koordinátor BESIPu, který má samozřejmě a také reflexní prvky, které jsou použitelné pro jízdu na motocyklu. Zatím musím říct, že u motocyklistů, které jsme zastavili, tak ta reakce je velmi přívětivá. Motocyklisté kvitují, že policie působí i preventivně v silničním provozu a že je upozorňuje na věci, které třeba sami mohou přehlédnout. Protože většina motorkářů reflexní prvky v podobě vest odmítá, po dohodě získali zastavení motocyklisté od pracovníka BESIPu speciální šle. Ne všichni obdarovaní ale prvek přivítali. Určitě nechci vypadat pitomec. Tohle to pohlcuje světlo vzadu, žádný reflexní prvek taky nevidím. Takže když vám věnuje BESIP tyhle ty reflexní kšandy, budete nosit nebo ne? Budu. Budete. Určitě je potřebný vlastně dbát toho pravidla vidět a být viděn, že ty motorkáři v těchto těch podmínkách vlastně vidět nejsou. Většina těch kombinéz, co mají na sobě, nebo nějakých kožených bundet černých, tmavých, pohlcuje to světlo, takže opravdu vidět nejsou. Je fakt, že jsme se snažili dřív rozdávat reflexní vesty. Nedivím se, že motorkáři to nechtěli na sebe vzít, protože je to jakoby možná policista nebo někdo, že takový pocit měli. Ty reflexní kšandy jsou takový kompromis, a ještě teda, když se vrátím k tomu, tak oni si vlastně koupili drahý, krásný oblečení na sebe a my, když jsme jim na to dali reflexní vestu, tak pochopitelně to se jim nelíbilo, neměli to rádi. Ty kšandy jsou kompromis, ale je fakt, že je sorta lidí, kteří vám řeknou, my si na to nehrajeme a já je nosit stejně nebudu, já je nechci. Je fakt, že jsou skupiny motorkářů, který vlastně k té motorce nějaký patří oblečení, že oni si třeba, nevím, ty se jezdí na čoprech, tak určitě nemají uzavřenou přilbu, určitě mají třásně, a tím, že bychom jim dali, nabídli nějaký reflexní prvek, tak oni to zkrátka nevemou, protože se to nehodí a možná, že by byli posměchem těm ostatním. Základem bezpečného pohybu motorkářů po komunikacích je přitom podle všeho především rozvaha a opatrnost. Zejména motocyklistům, aby se snažili přemýšlet za ostatní účastníky silničního provozu a významně předvídat, protože střet s motocyklem ve většině případů končí velmi vážným zraněním nebo i smrtí. Podobných bezpečnostních akcí dopravní policisté ve spolupráci s BESIPem plánují mnohem více. Motorkářů totiž na silnicích neustále přibývá.